televize Sova uvádí mimořádné televizní noviny. Na Jupiteru je život. Sonda Jupiter X452 zachytila tyto záběry. Takže čau West lidi, já jsem Láďa Fuška, vaření váže hruška. Tady vidíme nějaký vesmír, prostě Jupiterovo jádro, nějaký život a všechno je to za 0 korun. Vidíme vaří podle mého receptu, tudíž se navzájem jedí. Je to všechno za 0 korun, vyjde vás to levně a tak dál. Můžete si to upéct doma v troubě, je to úplně zdarma, já vesmíru nerozumím, ale vím, že je to za 0 korun. Samozřejmě víme, všichni je sežrali a je to hotovo. Více na TNCZ a celý recept tam najdete taky.